Rozhodně je to nevyzpytatelný soupeř, který ho nemůžeme podcenit. Jo, mají španělského trenéra, takže jako myslím si, že vedený jsou dobře s výhledem na mistrovství světa 22. Takže jako myslím si, že tomu přikládají hodně velký význam. Možná dojde k zapracovávání teď trošku mladších hráčů nebo mladší generace. A právě s výhledem na to mistrovství světa 22. No, takže, ale kopat uměj, kdyby jsme měli cokoliv sebe méně podcenit, tak by to bylo špatně. Nesmíme hlavně Katar podcenit, viděli jsme na videu, musíme dát maximum jako do každého zápasu a potvrdit výsledek z prvního zápasu. Jestli nastoupím, budu mít samozřejmě radost. Dlouho jsem nastupoval za mládežnický týmy a teďka by to měl být nějaký vrchol pro zatím mý kariéry. Tak určitě to je už prostě dospělý fotbal už. Když se udělá jedna chyba, tak je velká pravděpodobnost, že z ní dostaneme právě góla, takže připravit se na maximum, nic nepodcenit a vyvarovat se všech chyb.